Podnici, dámy a pánové, pozor, vybojujeme si naše povídání stíšit, aby se to přepracovalo rozhodčím, ale je to velice zajímavé, páska až tady a kdo nám do ní přijde jako první dramatická podívaná cíl. Takže dámy a pánové, je Telekom, jezdec, který na trati dnešní etapy opravdu zřádil, ale opět se hlupé slyšíme. Dámy a pánové, zatleskejme ještě jednou nejúspěšnější trojici dnešní nelehké mokré etapy, která z Brna do Zlína přivedla peloton letošního závodu Míru Joko 1966.